Jelikož ten vývoj vyšel fakt jako draze, tak používáme trošku levnější palivo, který možná máte každý doma. Jmenuje se to líh technický. Jo? Kdybyste ho neměli, lítá to i na Slivovici. Tak, Terko, prosím tě, nalej mi do té rakety jednoho malého panáka. Jo? Opatrně, jak se nepoleješ, jinak budeš hořet. Kurňa, to je odhad. Vy asi doma hodně pijete, ne? Tak jak víš, jak vypadá malej panák, kolik ti je? 14. Jo, od tety. No tak to je. A nejsi z Moravy náhodou. Jo, ona je z Moravy. To plně vysvětluje úplně všechno. Tak, ale teď je potřeba to takhle zavřít touhletou tryskou. Tady ucpat tu dírku a začít s ním pořádně třepat. Ale fakt jako hodně. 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 Ještě, ještě. Takhle je potřeba třepat asi 20 minut, jo? Ne, dělám si srandu, stačilo jenom jedno. Ještě větší sranda je, že to teďko vezmu a všechno to vyleju zpátky. Jo? Protože my pro to hoření vůbec nebudeme potřebovat ten líh v tom kapalném skupenství. Nýbrž to, co nám tam zbylo, Terko, co tam zbylo. Cítíš to? Jo, pěkný smrad, ne? Ono nám to lítá na smrad. Ne, lítá nám to na ten líh v tom plynném skupenství, jo? Ten líh má asi 96%. A rychle se odpařuje, takže nám to lítá na ty výpary, úplně stejně jako běžní rakety, ty taky nelítají na takovýhle palivo, ale na to, co se tam jakoby odpařuje, jo, na to, v tom plynném skupenství. Aby nám ta raketa mohla letět, musíme dovnitř nacpat ještě jednu látku, která nám přímo podporuje hoření. Co to je? Kyslík, výborně. Kyslík se nachází všude kolem nás a proto je poměrně těžký ho tam narvat do té rakety. Máme dva takové způsoby, ten první vypadá takhle. Ale prej to vypadá blbě, tak už ho neděláme. Ten druhý je ale o dost složitější. Zvládneš to? Zkus to, to byla první půlka. Výborně. Hele, zavřeme trysku, umístíme do odpalovací rampy a tohle to je raketa bojová. Takže ty se vždycky dělej podle toho, odkud kam lítá, jo, ta raketa. Třeba raketa s označením země-země, nebo země-vzduch, to je, když chceš trefit nějaký letadlo. Tato má kódový označení stůl-ksicht. Tak si prosím tě vyber někoho ze svých spolužáků. Koho třeba nemáš vůbec ráda. A nebo třeba nějakého kluka, který ho nevíš, jak zbalit. Co, trafíš raketou do ksichtu, pak se mu můžeš jít omluvit, co? Dát mu umělý dýchání. Tak Sapču, kde sedí Sapča? Ježiš, to je moc blízko, ale tu bychom mohli zabít. Aspoň o řadu dál někoho. Tak jo, tak ho trafíme. Jak se jmenoval? Jo, dobře. Výborně. Tak, Terko. Teď je potřeba, tady ti zapálím špejly, jo? To je taková zážehová tyč. Tak ji tam nedávat tímhletím způsobem. Jo? Tady odsaď vyletějí takovýhle plameny, tak to nedělat. Jo? Takže takhle úplně z boku, aby zbyla mimo ten dosah. Jo, nezapomeň, že za tou raketou stojím ještě já, jo. Tak, výborně. Počkej, počkej. Já se schovám za tebe trošku, tak. 3, 2, 1. No jo, no. Tak nic, tak zatleskejte Terce. Děkuji, že se ti klepá tolik ruce. Tak, 3, 2, 1. What?
si zároveň indikovali to, taková nuda není. Jeho kovu, ten kov se jmenuje hořčík. Jinak taky magnézium, Mg. A ten hořčík, když se zapálí pod vysokou teplotou, tak on docela dobře hoří takovým jasným bílým světlem. Ale my tady tu vysokou teplotu jen tak nevykouzlíme, tak k tomu musíme přidat nějaký okysličovadlo. A to už jsme tady jednou měli, to je právě ten manganistan draselný. Jo, oni tam používali spoustu jiných i okysličovadel, třeba chlorečnan draselný, ale ten má o jeden kyslík míň a ten manganistan je teda na tom trošku líp. No, každopádně, co se může stát? Když se podíváte tamhle dozadu na Františka Křižíka, ten byl focený tuhletou metodou. Víte, proč se ksichtí? Proč se nesměje? No, protože oni ty fotografové dřív neměli ty látky úplně čistý. Nedokázali to tolik odhadnout. A ono se stávalo, že při tom focení to ty lidi ožahlo. Jo? Proto si všimněte, že i třeba vaše prababičky a pradědečkové na těch černobílých fotkách, jak tam takhle stojí, jo, tak ty se taky vůbec nesmějou. Oni vůbec nevěděli, jak to dopadne. Tady se nemusíte bát. My už ty látky máme čistý. Takže maximálně, komu to hrozí, tak je opět první řada. Víc ne. Tak, a budeme se fotit, tak se upravte. Pořádně načesat. No co koukáš? Šup, pojď tam to patku. Tak, a prosím vás, sledovat ten pytlíček, jo? Usměv. Tak, připravit. Pojďte trošku blíž, ať vám to potom nezhasne. Tak, zas tak ne blízko, jo? Jo, tak. Připravit, ještě ne. Teď si dobře. Tak, to byla malá žička. Chcete vidět tu velkou? Výborně. No jo, tak my ho tady bereme na kila. Tak. Velká žička. Jej, tady se nám právě projevuje jeden ještě takový krásný matematický pokus. Zapalte si to teda. Já vím, je to nuda matika, jo, ale my tady můžeme mít ukázku nepřímý úměrnosti. Víte, co to je? Určitě jo, že jo. V praxi si to ukážem. Čím větší žička karbidu, tím má paní učitelka kratší špejly. Odkud jste vůbec byla? Jo, taky z Domažlic. Tak já vám dám radši další. No, máme tady jednoho střelce, kolegu. Ten to zapaluje sirkou obyčejnou. No, nemá. Jak pa vypadá? Jo, no, on ten pokus potom nazval depilační. Ne? Dobře. Tak, a teďko skutečně vydržte, jo? Tam je důležitý odhadnout ten moment. Pojďte s tou špejlí trošku blíž. Tak. A ještě ne, teď! Tak, velký poblesk pro paní učitelku. Yes, it's that amazing.
Amazing.